Zadek jak žok. A co se týče chlapů, velký psychický blok. Myslím si, že do toho, s kým trávim čas, ja mimo práce, pri všetkej úcte nikoho nič nie je. Zadek jak žok. A co se týče chlapů, velký psychický blok. Na športových podujatiach, v divadle, v kine, na prechádzke v meste. To nebola tajná vec, ja som sa neskrývala. Zadek jak žok. A co se týče chlapů, velký psychický blok. Co všechno Aňa už zkusila, do kurzu tajčí chodila, na trenažéru běhala, po 5. hodině nežrala, tuky a cukry nemíchala, k vonným olejům čichala, vibrační pásy nosila a k Pánu Bohu se modlila. A zadek má jak žok.